vole, dobrý. Ty piču, moje koleno, zpátky to taky dám, ale. No, tak zpátky. Běrák, neskočíš na kolo. Zpátky to nedá. Přeskočil jsem to? Jo. Trošku zadní kolo ti mardlo, ale dobrý. Tak piču si ho nějak chytni. Schopná, ne? Můj koleno, piču. Hrubý to bylo? Krutě. Hej, ale dělej, Jindro, piču. Pane Věra nahoru, ale. Teď si když... A vole, nemusíš dávat ani banýho. Jo, to tam napálí celým kolem, vole. Jeď. Neboj. On to neskočí, on se zabrzdí. Co děláš, bo?